jsem Niki a společně s Katí vás dneska naučíme vánoční choreografii. Budeme se učit krok po kroku, ale i kdybyste něco nechytli, tak si video zastavte, posuňte a můžete si to zkusit opět znova. Tak jo, jestli jsme ready, tak jdeme na to. Začínáme. Nohu vpřed, druhou na pase a ruce nahoru. Krok, naopak ruce dolů. Překročím a otočím. Ještě jednou. Krok, noha na pase, ruce nahoru. Krok, druhá noha na pase, ruce dolů. Překřiž, otoč. Ruka na rameno, druhá ruka na rameno a hop, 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 hop. Ještě jedno. Noha dopředu, druhá na pase, ruce nahoru. Překročím, to samé ruce dolů. Hop, otočím se dopředu a jdu. Ruka, druhá a raz, dva, tři, čtyři. Perfektní. Celé ještě jednou, trošku svižněji. Pět, šest, sedm, osm. A raz, dva, tři, čtyři. Ruka, ruka, dolů, hop. Ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm. Noha, druhá. Přetočím, otočím. Ruka, ruka, dolů, dolů. Naposledy a půjdeme dál. Pět, šest, sedm, osm. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. A. Skvělý, můžeme pokračovat dál? Tak jo, perfektní. Skončili jsme tady, ruce máme dole. A půjdeme. Noha za sebe, noha k sobě a druhá dopředu. Jsem v mírně pokrčených kolenů. Ještě jednou. Skončili jsme zde a jdeme. Jedna noha mírně za sebe, druhá přinožím a hop dopředu. Ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři. Super, ještě jednou. Pět, šest, sedm, osm, za sebe, k sobě, od sebe. Ještě jednou, trošku svižněji. Pět, šest, sedm, osm, za sebe, k sobě, hop. Skvělý, když jsme tady, tak pak půjde noha, přidáme k tomu pak i ruce, ale teď půjdeme jenom nohama. Máme váhu na té přední noze a jdeme. Hop, pase s mírným záklonem. A pak zase zpátky. Tak jo, ještě jednou. U toho pade budou ruce dělat takový malý kolečko. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, tři, čtyři, zpátky. Takže když jsme tady, potom pade bude, tak hop, ruce nám jenom udělají takový závěs, jenom odhodíme dozadu. Skvělý, tak ještě jednou. Skončili jsme s rukama od sebe a jdeme. Zakroč, přikroč, hop a hop, dolů. Ještě jednou i s rukama. Pět, šest, sedm, osm, kolečko, pase, hop. Přidáme poslední dva pohyby. Velký půlkruh rukama na druhou stranu a jenom si ramenama dojedu doprostřed. Tak jo, skončili jsme tady, potom pase s těma odhozenýma rukama a jdeme. Kolečko na druhou, ramena, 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 doprostřed. Ještě jednou máme teda ramínko, ramínko, dolů, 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 pa, de, bure. Odhodím zpátky, přetočím se na druhou, rameno, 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 rameno. Zkusíme si to celé od začátku. Začínáme nohou vpřed a pase. Pět, šest, sedm, osm, raz, dva, přetoč, otoč, ruka, ruka a dolů. Padebu, re, pa, se, přetoč na druhou, ramena. Ještě jednou trošku svižněji. Pět, šest, sedm, osm a raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, hop, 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 hop. Padebu, re, pa, se, hop, otoč a doprostřed. Naposledy a naučíte se druhou část. Pět, šest, sedm a raz, dva, tři, čtyři, hop, ramen. Druhý, dolů, padebure, hop, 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 čtyři, zpět, přetočím a ramena. Tak jo, skvělý, já si myslím, že je čas na druhou část. Super, díky moc, to bylo parádní. Tak a my se naučíme společně refrén. Začínáme s ručičkama pod bradou a jdeme.
Hop do strany, hop do strany. Velký ruce, velký ruce. Ještě jednou. 5, 6, 7, 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Ještě jednou. Raz, 2, 3, 4, 5, 6. Naposledy. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Super. Potom v té choreografii to bude prosím vás jenom jednou. Skončili jsme takhle a jdeme ruku dopředu, druhou a k sobě rukama. Jo, ještě jednou. Máme rozkročené nohy a jdeme. Raz, dva, tři a čtyři. Ještě jednou, skončili jsme tady a jdeme. Raz, dva, tři a čtyři. Spojíme to úplně od začátku. Raz, dva, tři a dopředu. 5, 6, 7, 8. Ještě jednou. A raz, dva, tři, čtyři dopředu. 5, 6, 7. Naposledy. Raz, dva, tři, čtyři, 5, 6, 7, 8. Super. Pokračujeme dál. Teď máme seskok, ruce nahoru, zášlap dozadu a odhodíme ruce za sebe. Jo, skončili jsme tady a máme seskok a zášlap. Ještě jednou. Jsme tady a máme seskok, zášlap, pokračujeme dál. Máme velký rond nohou a skončíme tady. Jo, ještě jednou. Skončili jsme s rukama pod bradou a jdeme hop nahoru, zášlap, velký rond a přidáme raz, dva, tři a čtyři. Jo, pojďme ještě jednou. Skončili jsme s rukama pod bradou a jdeme hop nahoru, zášlap, rond, raz, dva, tři a čtyři. Jo? Zkusíme to spojit. 5, 6, 7 a 8. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a 8. Raz, 2, 3 a 4, 5, 6, 7 a 8. Super. Dáme to ještě jednou a pak to projedeme úplně od začátku. 5, 6, 7, 8. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Skvěle. Tak jo, začínáme úplně od začátku. Šli jsme první krok na pase. Tak jo, teď jdeme na to. Pět, šest, sedm a osm. A raz, dva, tři, čtyři, rameno. Rameno, bum, bum, bum. Padebu, re, pa, se, oblouček a znova celé. A raz, dva, tři, čtyři, rameno, rameno, dolů, dolů, dolů. Padebu, re, pa, se, hop, otoč se, ramena. A raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm a osm. Super. Tak já myslím, že je čas na to si to dát na hudbu. Přesně tak. Tak pojďme na to. Hezky, tady zaimprovizujte. Budeme začínat. 5, 6, 7, 8. A hop. Hop, ramena dolů, pade bude. Hop, pase. Hop. A znova. Hop. Ramínko, hop. Pam, pam, pam. Pade bude. Pa, se, hop a bude Katýna část a ručičky. Raz, dva,
tři, super. A bude skok. Výborně. A ještě jednou. A dopředu. Cesko. A půjdeme od začátku. Hop, hop. Ramena. Hop, pane bude. Hop, pase. Přetoč. Ramínka a znova. Pane bude. Hop. Hop. Ah. Skvěle, cesto. Raz, dva, tři. A ještě jednou. Pozor, bude takovej chyták. A ručičky. A jdeme znova. Hop. Ramínka. Hop. Dolů. Pane bude. Hop. Pam, pam, pam. Znova. Hop. Hop. Pam, pam. Pane bude. Hop. Pase. Přetoč. Ramínka. A refrén. A hop. Pojďte znova. Tomu už se perfektně umíte. Naposledy. A bude závěr. Libovolná póza. Paráda. Tak jo, jdem si to dát ještě jednou. Ale jdeme si vzít něco vánočního. Jdem na to, hop, 7, 8 a. Pane bude. Znova. A ručičky do strany. A dopředu. Našla. A do strany. A dopředu. Hop. Jdeme od začátku. Hop, znova. Ještě jednou. Zase do strany. Velký. A dopředu. Hop. A do strany. Znova. Hop. Teď bude chyták. A od začátku. Znova. Ještě. A do strany. A. Dopředu zady. Hop. Znova.
znova. A naposledy. A. Hop. A finish. Libovolná póza.